Kanadské hory. Skalisté hory Canadian Rockies. Rocky Mountain. Jsme u horského městečka Banff, to je tady to dole, na půl ve stínu, na půl na sluníčku. Vzadu jezero. Zasněžené kopce. Tady do kolečka je spousta krásných vrcholků, které by si říkali o zdolání. Je nahoře taková meteorologická stanice, kde v 18. století jeden týpek běhal každý týden pro výsledky. A jinak vyšel krásný, nádherný modrý den. A dole řeka, hotely. A je tady fakt pěkná kosa. Ale nefouká, takže super. Horám zdar!